Dobrý den, v tomto videu bych vám chtěla představit všech 26 odstínů, které máme. Barvy se vyrábějí v Irsku, proto jsou názvy v angličtině a jsou tady dvě řady barev. Jedna řada barev má názvy podle různého kulturního, přírodního nebo národního dědictví Irska a druhá řada barev je podle různých světových míst nebo měst. První si představíme bílou. Je to Eagle Island Lighthouse, je to čistě bílá, světlá a pro porovnání je tady ještě Tahiti Driftwood, která je lehce šedivá. Je to v podstatě barva, která se tváří, když je sama o sobě jako bílá barva, ale když ji dáte k bílý, tak je vidět, že jsou tam lehce tóny do šeda. Tu bílou barvu můžete taky používat, když potřebujete zesvětlit nějaký z těch odstínů, který máme. Když budete zesvětlovat s tou Tahiti, tak vám to půjde ten nádech toho odstínu trošku do šeda. Dále je tady velice příjemný odstín Curacao Dunes. Je to vlastně barva bílého písku, nebo pro naše končiny je to hodně příbuzná barva k suchému dozrálému obilí. Je to světlý, neutrální odstín. Dále mám tady Buttermilk Soda, což je taková krémová, lehoučce do oranžová barva. A pro porovnání je tady Strawbell, což je žlutá barva. Oba jsou velmi jemný, světlý odstíny. Krásně se s nima pracuje, když potřebujete udělat patinu nebo něco, jenom natónovat dřevo, tak tyhle ty dva odstíny jsou výborný k tomu. Dále je výrazný odstín Moorish Whispers. Je to vlastně hořčičná, žlutá oranžová hořčičná barva. Je to velice silný pigment. Taky tady ta další barva, což je Causeway Sunset, velice výrazná, tmavá, zemitá, červená barva, taková cihlová. Obě tyhle dva odstíny jsou s velice silnými pigmentama, takže pokud je budete chtít zesvětlit, tak zesvětlujete tak, že dáte bílou a do ní přisypáváte tu červenou, protože ta červená je skutečně silná. Když budete s nima natírat, tak i když si barvu nebo ten prášek hodně zředíte s vodou, tak pořád budou velice dobře krýt. Jsou to jedny z nejsilnějších pigmentů, které vlastně v té řadě jsou. Pak je tady taková trojice, velice příbuzná, růžová Blushing Kailin, velice světlunká růžová, pak taková výrazná Jaipur Pink a fialová Caribbean Reef, jsou velice příbuzní. Pak je krásný odstín tmavě modrá Blessington Lake. Je to velice pěkný odstín pro nějaký malý solitéry nebo klidně i pro velkou skříň, pokud máte bílý interiér a dáte si tam skřínku natřenou tmavě modrou, tak to velice oživí a je velice příjemná. Pak jsou tady dva, jedny z nejoblíbenějších odstínů, které máme. Modrá Shannon Slate, je to taková poměnková, ale do šedá trošku odstín. A pak je Galloway Bay, která je lehoučce do zelená, je to taková tmavší, ale pořád je to modrá, taková něco mezi modrou a zelenou. Pak je světlá Havana Cafe, je to světle modrá, ale má lehoučce nádech šedivý a zelený, jako by i trošku se žlutou, prostě světlejší od těch ostatních modrých. Pro porovnání se světlou zelenou tady je Sicilia Pistachio, takže tady vidíte modrá Havana Cafe a zelená Sicilia Pistachio, takový světlý odstíny, takový chladný, dalo by se říct. Dále je tady Lullymore Green, je to taková výraznější zelená, ale šedozelená, velice příjemná.
A z těch zelených nejzelenější, taková čistá zelená, je Killarney Races. Není to úplně travičková zelená, je to trošku světlejší, není to ani hrášková zelená, ale je světlejší a právě i v kombinaci s bílou se dá s ní udělat krásný světlý zelený svěží odstín. Pak je tady taková hodně výrazná limetková lambada lime, hodně výrazná zelená. U tohohle odstínu si dávejte pozor, když s ním budete natírat, protože ty pigmenty jsou velice slabý, respektive světlý, takže tolik nekryjou, tak je dobrý mít tu barvu víc hustou, nemít ji rozředěnou moc s vodou, protože pak ta kryvost je menší. A pak je tady zajímavý odstín, zeleno-modrý, je to Joe Morris Minor, je to taková tmavá zelená a modrá. Dále z tmavých zelených, hodně tmavý odstín, šedivo-zelená vojenská Collins Barak. Pěkná i v kombinaci s jinýma odstínama. Dále takový světlý safari odstín Kruger Safari. Je taková žluto-zeleno-šedá barva, skutečně safari. Pak je zajímavý odstín Greek Shutters, který je v podstatě, vypadá jako šedivý, ale je to taková šedozelená. Ale zajímavé na něm je, že když ho přiložíte k tím zeleným a chcete ho kombinovat s tou zelenou, tak to není úplně ono. Ale krásně se doplňuje s těma modrýma odstínama. Vypadá pak, jako kdyby byl trošku do modra. Je to takový zajímavý odstín, který prostě mění jako kdyby svoji barvu podle toho, v jaký blízkosti, jaký barvy je. Pro porovnání s Blarney Stone, což je šedivá, je vidět, že to není šedá. Jo, tady to vidíte. Ten Blarney Stone, šedý, krásný, neutrální odstín, který se hodí úplně ke všem ostatním odstínům. Můžete ho takhle nakombinovat s jakýmkoliv jiným odstínem a velice dobře se doplňuje. Buď ho dáte jako základní barvu a doplníte, osvěžíte s nějakou jinou, nebo dáte základní barvu nějakou výraznější a jenom doplníte s tou šedivou, taky se s ním výborně dělá patina a zašlé dřevo. Dále je hnědá potatousek, je to světle hnědá, není to taková ta tmavě hnědá, kterou znáte z českých plotů. A pak je taková tmavá hnědá, ale je to jako šedivá hnědá Marrakeš Lantern, což jsou zadýmený lucerny. Je to velice takový elegantní, velice příjemný odstín. Tady máte pro porovnání. A poslední je The Black Stuff, černá. Když s ní natíráte a zaschne vám, tak působí, jako kdyby byla antracitově šedá, ale když ji pak naolejujete nebo navoskujete nebo nalakujete, tak stmavne do krásný černý. Taky samozřejmě můžete kombinovat s jakýmkoliv jiným odstínem, nebo s ní udělat patinu nebo zašlý dřevo. Pokud chcete vědět, který odstín se kterému hodí nebo nehodí, nebo chcete vidět nějakou inspiraci, tak se podívejte na Facebook nebo na Pinterest a na blogu připravuju vlastně o každém odstínu i nějaký bližší povídání s fotkama, takže blog.mlékovky.cz, tam najdete bližší informace.